tebe skýte, kdo po tobě jde, přijedu tři koloběžky, jak nepojedu do náběžky. No, tak jsme tu. Tady, ty tato tačka, tady hospoda. Já necítím prsty. Pojďme nahoru, se vypočítám, jdem do míře. Dobré, jdem. Zdar lidi, tady Libor Sekovejko. Dnes, 20. listopadu, je minus 6 stupňů a já jsem dostal úplně geniální nápad. A to jet s elektrickýma koloběžkama na Lysou horu. Dneska pojedeme se třema elektrickýma koloběžkama, a to Dualtronem X2 Up, známý Born E Viper 2 a Cabo Wolf King GT Pro Plus. Tehdy jsme si mysleli, že jsme se dobře oblekli, ale realita byla taková, že jsme přípravu hrozně podcenili. Tibore, jak se těšíš na jízdu? Těším se na jízdu, ale netěším se na tu zimu. Netěšíš se na zimu? Je teď zima. Jo? A co ty, Honzo? Jako zima bude, ale my to zvládneme, to půjde, to prostě... Jasný. My to zvládneme. Honza je náš nový servisní technik, který je u nás už druhým měsícem. Aktuálně si prochází půlročním školením, aby byl připravený na vysoké nároky na kvalitu, které my v EcoVehicle máme. A byl tak schopen připravit každou koloběžku tak, kdyby to dělal pro svoji vlastní rodinu. A dnes jedeme rovnou v naší nový dodávce. Od středy je máme takhle krásně polepenou. Tak, jdem na to. A já budu řídit. Nebudeš. Už jak to dopadlo minule. Auto na sračky. Zas to hovado spí. Nespí, vole. Benzín úplně zadarmo. Jo, i pouze za 44,70. Já říkám, já si udělám děti nejdřív ve 35 ve 40 letech. A to z jednoduchého důvodu, já kámo jsem sám děcko. Ale my jsme taky děcko! Máme děti, jo! Ty proč tam nepíjde v dodavku? Vytáhnem kámo klopka, už jsme tady! Říkaj, já jsem doufal, že Libor donese z fačinu oběd. Dívej, jak to tu vypadá, kámo. Nedonesl jsem. Ještě nejsme nahoře, jo. Policajti. Dívej, jak to tu vypadá, to. No jasný, že jsi. A skýte, peskýte, kdo po tobě jde, přijedu tři koloběžky, jak nepojedu do náběžky. To stačí. Tady už jo. Oni nám řeknou, kdy lidi určitě. Já nebudu platit. No. To byl nápad. Na Lysou po asfaltu je půl, že? Nahoru. Ano. Jo? A je tam hodně sněhu? Jo. No sněhu tam není hodně, ale je to jeden let ta cesta. No ty pičo, super. Vy chcete jít autem? Ne, ne, na koloběžkách. Na koloběžkách elektrických. Hodně štěstí. Ne? To je fakt jako na hovno, ale tak. No to jo. Tak. No dobrý. Dějte se. Thank you.
Tak lidi, můžete si říkat teďka, proč jsme vzali tyhle tři koloběžky. A je to z toho důvodu, že tohle jsou dle nás tři nejlepší elektrické koloběžky do terénu, které u nás prodáváme. Takže rovnou uděláme i srovnání těchto tří modelů. Do komentářů nám napište, která z těchto tří koloběžek se třeba vám líbí nejvíce a kterou byste si vzali vy. Nebudeme na nic čekat a jdeme na to. Vůbec nevím, kam pojedem, tam? Tam. Tam pojedem. To bude sranda, no? Kámo, to hrozně klouže! Umí, nesmíš jen po terénu. Kámo, tady je úplně led? Pane bože, tak to byl nápad! Já se nemůžu ani rozjejít! Lidi, nastavím si start z místa. Tak, tady už je to dobré. Kamo, tady je úplně led. To je úplně hrozný. Tibor, kde je? A nahoře není teda žádná restaurace nebo něco? Je. Dobré. Máme tam výřivku? Tak, Tibor zmizel. Nevíme proč. Tibor! Kde jsi? Kamo, já jsem se zahrabal. Kamo! Horší to bude, jak půjdem dolů, pičo. Dívej se, vole. No jo, já taky, já nemůžu stát na místě. Já pokud se zastavím, tak já normálně jedu dolů. Ale na těch teréních se jede dobře, ne? Jako není to špatné vůbec. No jasné. Myslím, že to? Jo, Tibor to má nejhorší. Chceš zkusit X2 radši? Ne. Kam mě bolí prsto, palce, jde na hobu tady. Tak pojď na X2 chvilku. Pojď, vyměníme se. Já zkusím na ty nami, jaký to je na tom ledu. Jako lidi, musím říct, že to klouže neuvěřitelně moc. Takže vám určitě nedoporučuju v takýmhle počasí jezdit na lycou. Pokud nemáte rádi adrenalin jako my. Jeď po straně, no. Musíme jet prostě tempem, nesmíme přidávat, brzdit. No, lidi, rozjet se s tou nami. Uklidni se. Ty vole, já mám problém! Hej, můj názor je zatím, že nami je nejhorší na tohle. Kamo, nami je na tohle nejhorší. Nami? No. Kamo, to kabo je úplně luxusní. Jo, jako, to věřím. Proto jsem ti ho dal, ať si vezmeš toto. Mně bylo jasný, že to pojede nejlíp na sněhu, víš? Ale je to krásné. Mě to tam podjelo po tím kopcem, ale ukočíroval jsem to. Aha. Hej, připadá, je mi fajn docela, není mi úplně zima. Na nohy trochu jako na prsty. Ale připadá mi, že to je chladněji už. Je, no. Je zima jako prase. Všimnem, vidíš? Mě úplně mrznou prsty. Kámo, ty ruce. To byl nápad. Tak jsme tak v půlce cesty. To nevím. Kolik to je kilometrů nahoru? 8, ne? 8, myslím. No. Jo, tak to nejsme, no. To jsme tak ve třetině, no. Hned první poznatek. Nejhorší z těchto třech koloběžek na tenhle povrch je nami. Z jednoduchého důvodu. Ona totiž nemá start z místa, kamo. Jo, ale to můžu dělat i ty gumy navíc, že? Kdyby tam byly terénní gumy, možná to bude lepší. No ale... určitě, určitě. Jako, že... To je bomba, vole.
Kábo, dobré, jo? Pecka, ty vole, fakt to hrabe, to jen, jako to fakt úplně naladí to hrabe, ale i nějak tady bomba. Aha, to podíždí, to má za široké gumy. Ale kábo je pecka, jako ze všech bych řekl nejvíc, ne? Hmm. Ta nami, na ní je to nejtěžší, ta jízda, no. Guten Tag! A hej, a ona, když zastavím, tak taká zima není. Ale jak jedeš, že? Já bych měl zkusit i to Cabu, kámo. Ale já se bojím, že ty to nezvládneš. No, to není prdel. To je těžký. Už jsme tu? Tady je to krásné. Ho, ho, ho. A... Oh. Ty Borovi to trvá nějak, že? Kavo, šílenost. Šílenost! Šílenost! No, však jsme tu. Tady, to je ta tačka už. Tady, hospoda. Já necítím prsty. Pojďme nahoru. Se vypočí a jdem dovnitř. Dobré, jdem. Zahřejem se a pak něco natočíme venku, jo? S tou námi se rozjet, to je něco, kamo. Čum to furt nejede? Furt nejede? A najednou, bomby. Pak to sjedeme tadyma. No tak jsme tu. Nejdřív se zahřejem, tady jeďte za mnou. Tohle je hospoda. No, tak doufal jsem, že tady bude bezbariérový přístup. Kolobky musíme dát dovnitř, nemůžou být venku. Já jdu zčeknout vnitřek. Jo, tady to vypadá dobře. Dobrý den, vy tu pracujete? Trošku. Trošku. Tady se dá dostat, my můžeme si schovat dovnitř koloběžky elektrické. Oni nemůžou být nám... Tři. Také malé. Jo, tady bychom také malé. Tady je takhle položíme vedle sebe. No. Jo, jste zlatá, děkujem. No, dobrý, tak to oběrem. Tři také malé. Tři také malé kolobky můžeme dát dovnitř? No. Tady! No, běž si kam chceš. No. Prosím vás, co vymýšlíte? Ale... Hlavně, že jsem to říkal. Úplně bych si dal výřivku teď. Mě neříkej, že tady nemají žádný spa. Co? Tady nemají nikde výřivku? Nevím. Nevíte? Nemají tu výřivku? Ne. Ne? Tak to je na nic. Tři šamky si dáme dovnitř. To se dobře šlape, že? To se výborně šlape. Už jsme rozmrzli. Trošku. Teď si dáme něco... Něco dobrého. Jo, to jsi z druhé strany, Libore, tam. Jo? Ne, Libore, platíš, co ty na to? Já jsem řekl, že vás pozvu, no. Jasné. Takže ber to nejvíc. Jasné, jako polivku si dám, určitě. Video? Jasné. A chcete se pak projet na kolobce venku? Můžeme jezdit na kolobce? No, jasné. Pojedeme i bez kolobce. A můžu snět až dolů? Juhu! Jo, jasné, ale není to sranda, jo. Tak, je to extrémní? Extrém. Umřu? Umřete, mám určitě. Mám napsat závěť? A já bych napsal, a všechno napsal na Eco Vehicle. Všechno odkazuju tady na Eco Vehicle. Mám jenom hodně dluhu, to si užijte. Tak to ne. Česnekačku máme? Tak tady, děkuju. Fazolovou. Co pak máte vy dobrého? Dobrá. No. I don't know what do you want. You don't know, you speak English? What else do you have? Something for eat. Aha. This, case. Aha. Knedlo vepřov zelo asi, že? A nemáš to. Tak dáme si knedlo vepřov zelo. Já nechci, mi stačí polevka. Jenom polivka? Jo? Jasné. Já si dám jednou to knedlo vepřov zelo. Jo, výtečné? Výpečky. Výpečky, dám si výpečky. YouTube channel? Yes. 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 Wow. We have YouTube channel. Exactly. Are you sportsman or not? Sportsman? Hello. We are driving electric scooters. It's not a sport.
Tak lidi, jsme nahoře, v nějaké hospodě. Tady si můžete takhle hezky posedět, dát si něco na papání. Tady jsem si dal výpečky se zelím. Tibor si dal s Honzou. Co jste si to dali? Fazoláčku. Odpočinuli jsme si a hlavně si odpočili po náročném výšlapu. A hlavně naše koloběžky si odpočili, protože vy, když jedete kamkoliv v takovýmhle počasí, teďka je minus 6 stupňů, tak nemůžete zahřát jenom sebe, ale musíte zahřát i svoje koloběžky, protože koloběžky nemůžou být na mraze. Dlouho. Jako to je ono? Tak, jdem dom. Čau pes, líbí se ti kolobka? Jízda na lysou horu v takovém počasí je určitě výjimečný adrenalinový zážitek. Ale pokud se na něco takového chystáte, tak opravdu budete muset sebe i koloběžku patřičně připravit. V prvé řadě se teple oblečte, vemte si teplé zimní boty, termoprádlo, pořádnou mikinu a oblečení nejlépe jak na lyže. Nákrčník pod helmu a pořádné rukavice. Rukavice, co jsme zvolili my, nebyly bohužel dostatečně teplé a málem nám upadly konečky prstů. Z koloběže, které jsme zvolili, byla rozhodně nejlepší Cabo Wolfkin GT Pro Plus, a to díky tvrdším odpružení a hlavně kvůli terénním pneumatikám. Dualtron X2, i když neměl terénní pneumatiky, tak byl na druhém místě, a to díky obrovským širokým pneumatikám a možnosti startu z místa, jak umí většina elektrokoloběžek. Nejhorší byla koloběžka, na které jsem jel já, Nami. Bohužel se u tohoto nového modelu nedá nastavit start z místa, takže pokud stojíte na ledu, tak je opravdu obtížné se rozjet. Věřím ale, že pokud byste na ní nasadili terénní pneumatiky, tak by to bylo znatelně lepší. Já mám problém! Pokud jste vydrželi u tohoto videa až sem, tak si myslím, že si opravdu zasloužíme od vás odběr a like na tohle video. Jestli se vám takový neobvyklý content líbí, tak určitě vymyslíme do budoucna další výlet a budeme moc rádi, když nám napíšete vaše návrhy do komentářů. To bylo pro dnešek vše a za EcoVehicle Libor, zdar. Tibor, tak jeď, ne trochu. No, jedu pomalu. Já se nechci rozjebat. No tak bude opravat koloběžky. To jasné, no. Vystačil, že se na motorce rozjebal. Vůbec, ne, pomalu.